Milí přátelé, bratři a sestry, Pán Ježíši Kristu, chci vás ještě jednou pozdravit z tohoto místa a popřát vám Boží požehnání. Název dnešního zamyšlení je Nechte lidi přicházet ke mně. Souvisí to s dnem, který nyní prožíváme, a to je Den dětí. Určitě jste si všimli, nebo v jiných sborech si mohli rodiče všimnout a dospělí, že prořídli řady mladých a dětí, protože velká část z nich je na tradičním setkání Helštín, kde probíhá víkendová akce právě zaměřená pro děti. A zrovna to vyšlo i na ten Den dětí a já děkuju Bohu za to, že i když počasí včera hlásilo úporné deště, lijáky, tak dneska je nádherně, a co jsem postřehl ty zprávy, které se ke mně dostaly, tak je tam nádherně sluníčko, takže i děti si to můžou užít. Nechte děti přicházet ke mně. Když si vzpomenete na Žalm 8, nemusíte ho hledat, tak je tam popsáno to, jaký Pán Bůh je. A Žalm 8 začíná slovy: Hospodine, Pane náš, jak důstojné je jméno Tvé naší země. Nebo si vyvýšil slávu svou nad nebesa. A pak je tam verš: z úst nemluvňátek a těch, jejichž prsi ohýbají, mocně dokazuješ síly z příčiny svých nepřátel, abys přítrž učinil protivníku a vymstívajícímu se. Když spatřují nebesa a vesmír a měsíc a tak dále. A oslavuje to Boha stvořitele, Boha, který stvořil všechno, co je kolem nás. Já si ten žalm s dovolením najdu a začnu ne od prvního verše, ale od zadu, kde ten žalm popisuje skutečně Boží přírodu, nádhernou přírodu. Otázkou je, jestli si my dokážeme představit Boha. A tuto otázku, když položíte lidem, tak je těžko na ní zodpovědět. Boha si nelze jen tak představit. To, jaký je, kdybychom o něm nikdy neslyšeli. Narodili se třeba v Indii nebo v Nepálu, v jakékoliv zemi, kde křesťanství nemá žádnou váhu. Jaký je Bůh? Jak ho poznáváme v tomto žalmu? Jak říkám, začnu odzadu a tam je napsáno: Hospodine, Pane náš, všude na zemi slavné jméno máš. Když vidím tvá nebesa, dílo prstů tvých, měsíc a hvězdy, které jsi tam umístil, co je člověk, ptám se, že na něj pamatuješ, o málo nižším, než Boha si jim stvořil, slavovací korunoval si jim. Stvořil jsi všechno, ptáky na obloze, morské ryby, vše, co putuje napříč oceány. Někdy bych si přál ponořit se do oceánu, vidět, co všechno tam plave, putuje. Nádherné ryby, ta obrovská akvária, která nejsou zavřená v bytech, domech, ale která tam mají svobodu, pestrobarevnost, nádhera, rozmanitost, krása. To nám z části ukazuje na Boha, jaký On je. Přece tady musel být designer, někdo, kdo to stvořil, a kde jinde než v přírodě najít odlesk té jeho slávy, té jeho moci. Dokonce i tady u nás, v naší zemi, můžeme vidět, kde jsme. Mandloňové sady, poznáte, na jaře zástupy lidí jdou na jižní Moravu k Hustopečím a tam obdivují krásné mandloňové sady. Mandloně jsou první, které vykvetou na jaře a zdobí celý ten sad nádhernými růžovými kvítky. A nejenom mandloně, pole vlčích máků
Nedávno před pár dny jsme si všimli z takového místa, kde jsme stáli na takovém vyšším místě u Olomouce, nádherné makové pole. Krásné, uprostřed města. Nádherné, krásné. Nebo příští týden, ve středu 6. června, se otvírají levandulové záhony. Nedaleko Olomouce pojedou stovky lidí se podívat na nádherné levandule, která tam nejenom voní, ale krásně zdobí celé ty lány. Bude to slavnost, která už byla avizována několik měsíců dopředu. A každý rok tito lidé tam jdou, aby načerpali radost tohoto nádherného stvoření. A nejen to samozřejmě, že jsou především to slavnosti také na jihu Moravě vína a různé z těch levandulových a různě. Ale jsou tam lidé, kteří volal jsem s majitelem toho a říkal, je tam možné se podívat jen tak? A říkal, jo, mají tam otevřeno, mají tam koně, mají tam přírodu. Říkaj, kdykoliv si tady můžete přijít i večer nebo kdykoliv a jenom tady relaxovat a čerpat. To je to, co můžeme vidět. Tam můžeme vidět Boha, tam můžeme vidět to nádherné, co Pán Bůh, jaký Pán Bůh je. Přesto, a teď se vracím trošku na začátek víc, tu největší Boží slávu můžeme vidět v právě narozeném miminku. Z úst nemluvňátek a těch, kteří prstí požívají. To je druhý verš. Když se miminko narodí a začne plakat a nadechne se prvních molekul kyslíku, to je obrovský zázrak. Má 2 kila, možná 2,5, to už je pořádný cvalík. A maminka s tatínkem se na něj podívají, možná mě můžete opravit. A teď moje maminka s tatínkem mají pěstounskou péči, to poslední miminko si přáli hodně malé a to mělo 1,5 kila. Takže se narodilo předčasně a krásná holčička, kterou mají teď doma, o kterou se můžou starat. Obrovský zázrak. A když se narodí maminka s tatínkem, se na něj podívají a říká, ten má oči po mamince. Ten má krásné modré oči. Podívej na jeho nos, celý tatínek. Slyšeli jste to? Jako by ti z oka vypadlo. Vypadlo, pokud je to holčička. Už má své jméno nejdůležitější pro spojení a pouta matky a dítěte jsou první okamžiky po narození. Přitiskne ho ke svému tělu. A tam začínáme vidět ty nejkrásnější vlastnosti, které může člověk mít. Láska, něha, pokoj, blízkost, věrnost, důvěra. Doplňte mě, jaké ještě vlastnosti, které vidíte v tom nejintenzivnějším spojení, když ti lékaři, zdravotní personál, dají to malé miminko do náruče maminky, aby ho měla u sebe. Napadne vás ještě nějaká vlastnost, krásná vlastnost, která, já vám napovím, nepřipomíná vám to trochu Galackým, 5. kapitolu? Jaké tam máme vlastnosti? Můžete je vyjmenovat, znáte to vzpomnění třeba, tak tam máme lásku, radost, pokoj, tichost, dobrotivost, dobrota. Věrnost, krutkost, střídmost. Opravdu vlastnosti, které Pán Bůh vložil do člověka. Už to malé miminko je může vnímat od své maminky. A vlastně to jsou Boží vlastnosti.
ty vlastnosti, které jsou těmi nejdůležitějšími v našem životě. Někdy bychom je chtěli hned. Já chci mít lásku, chci mít trpělivost, já chci mít tu laskavost, pokoj. A to nejde. Někdy si říkáme, na to já nemám, to je moc. Na to si nedosáhnu. Umět milovat, mít rád, být laskavý, mít důvěru, pokoj. Má je ta maminka hned tyto vlastnosti. Chová své dítě v náruči, kojí ho, pokud může. Je mu velmi blízko. Ukazuje mu svou lásku. Má tyto vlastnosti maminka hned? Ne, 9 měsíců nosila malé bříško. Šlo stranou to, co chce ona, a stále myslela jen a jen na to malé. Na ten zázrak v jejím životě. Tam se rodí láska. Tam začíná to, čemu se říká naklonost. Tam těch 9 měsíců maminka získává tyto vlastnosti. Tam pociťuje bezpečí. Tam s tatínkem budují ještě hlubší pouto důvěry. Příroda je nádherná. Vidíme ještě dneska, kdo z vás jste měli možnost cestovat na planetě místa, kde se zrcadlí odlesk Boží slávy. Boží péči o člověka. Obrovské pletva, plující vodami oceánu, kojící své mladé. Nezapomenu na ten pohled v Atlantě, na to obrovské mořské akvárium, kdy tam plul ta obrovská velryba přímo před našimi zrakama. Zatím jistili, skoro byste si ji dotkli. Nádherné, krásné. A teď ještě, když mají ty malé. Nekonečný koloběh lososů, kteří proti proudu z moří putují do divokých řek, aby dali život nové generaci. Nebo tisíce a tisíce želv, kteří jdou na pláž, aby snesli vajíčka, ze kterých se pak vyklubou malé želvičky. Nebo hejna motýlů, možná jste viděli v tropických pralesech pestrobarvné motýly, kteří se najednou v mžiku během sekundy vylíhnou z kukel a rozdáří prales do pestrých barev. To je odlesk Boží slávy. Tam je vidět v jeho stvoření Boží obraz. Ale malé děti a láska rodičů a dítěte nám ukazují na nekonečnou Boží lásku. Ne každé dítě se narodí do šťastné rodiny. Díky Bohu za pěstounské péče, adopce a vychovatele, kteří se snaží nahradit mateřskou péči. Ale pokud se chceš zbavit sobectví, pokud chceš být laskavější, měj děti. Založ rodinu. Nech Pána Boha, ať ti najde životního partnera, partnerku. Pokud chceš poznat lépe sám sebe, připuš si do svého života někoho, komu na tobě záleží. Poznáš ještě mnohem lépe Pána Boha. Jeden může změnit mnoho, tedy nás jistě napadne příběh jedné osobnosti, která změnila svět. Pán Ježíš Kristus. K tomu se dostaneme, ale dovolte mi na začátek příběh, který se mě hluboce dotýká a který vyjadřuje to, že i jeden člověk může změnit mnoho. Nikolase Wintona známe jako zachránce židovských dětí. Svůj smysl pro praktičnost dokázal i po válce, kdy tuny zlata a stříbra, které Hitler ukradl vězňům, proměnil humanitární pomoc. Po Hitlerově nástupu k moci začali Evropu zaplavovat uprchlíci.
Nešlo to samozřejmě naraz. Vlny židovské emigrace vyvolalo bojkot židovských obchodů v roce 1933. O dva roky později takzvané Norimberské zákony a následně Křišťálová noc v roce 1938. Do pohybu se dalo dohromady kolem 500 000 Židů. Německo a Rakousko opouštěli také političtí odpůrci nastupujícího režimu, celkem asi 40 000 lidí. Část ze všech těchto ohrožených skupin mířila do Československa. Na konci 30. let už ale všichni chápali, že i zde je nebezpečno. Pokud chtěli přežít, museli dál. Nutno podotknout, že uprchlíci si nebyli před státní moci rovní. Politická uskupení mívala zahraniční konta nebo bratrské strany, které soudruhům pomáhaly. Slavným umělcům, o jejichž osud se zajímal celý svět, se rovněž vedlo jinak než bezejmenným židovským rodinám s dětmi. Pomoc přitom má zle. Nebyl totiž ani mezinárodní politický konsenzus, jak s uprchlíky nakládat. Dohody existovaly, ale většinou je podepsalo jen pár států a zda většina k ním nepřistoupila. Když se začaly vydávat cestovní dohody pro lidi odnikud, vznikal problém s jejich mezinárodní platností. V cizí zemi se žadatelé o pomoc často pohybovali na hranici legality. Někdy končili ve vězení, nebo je čekal nucený návrat do vlasti, která se k něm už dříve obrátila zády. Vládla bezvýchodnost a absurdita, kterou ve svém díle popsal například spisovatel Erich Maria Remarque. A mezi emigranty v Československu bychom našli mezinárodně proslulé osobnosti, které se těšily lepšímu zacházení než ostatní. I nejvyšší místa se v jejich případě angažovala. Spisovatelé Tomáš a Henryk Manové obdrželi československé občanství. Malíř Oskar Kokoška se po svém odchodu z Vídně v roce 1934 dokonce stýkal s prezidentem Masarykem, kterého vlány i portrétoval. Celkově se však situace obyčejných emigrantů spíš zhoršovala a kromě politické eskalace hrála roli ekonomická krize. Emigrantů přibývalo, ale finanční pomoc klesala. Různé soukromě organizované komitéty nestačily. Zatímco v roce 1937 uprchlík dostával asi 15 korun na den, o rok později už to často nebyla ani třetina. Za práci na černo hrozilo vyhoštění, ti, kteří na našem území pobývali nelegálně, měli jen malou naději, že se dostanou do bezpečné třetí země. Kromě toho například homosexuálům hrozil trest nejen v hitlerovském Německu, ale i u nás. Většina nešťastníků tak nakonec zůstala v pasti, s níž nemohli ven, a po obsazení Československa se jejich osud zpečetil. V této situaci se na scéně objevil muž, známý do té doby spíš svým obchodním partnerům, finančník Nikolas Vítr. Trávil zimní dovolenou v Alpách. Jako člověk, který procestoval Evropu, měl ale dobré povědomí o tom, co se děje. Nemusel se spoléhat jen na noviny nebo rozhlasové zpravodajství. Navštěvoval své židovské přátelé žijící v Hitlerově Německu a viděl, jak se jejich situace prudce měnila. Z někdejších vážených občanů se kvůli rasovým zákonům stávali lidé nejvyšší kategorie. Když mu do švýcarska z Prahy zavolal přítel a zděšeně vyprávěl, co se tam děje, zareagoval Vinton překvapivě. Jistě si mohl říct, že on sám nic nezmění. Snadnější by bylo poslat vyšší částku nějaké organizaci, která se situací uprchlíků zabývala. On však místo toho nechal lyžování a odjel do Prahy. Vinton si vysloužil přes dívku druhý Schindler právem. Odvezl vlakem do Británie celkem 669 nejen židovských dětí. Cesta na západ přitom mívala dramatičtější pozadí, než by se na první pohled stávalo. Kvůli nedostatku času nebyly doby odjezdu z Prahy k dispozici víza. Ke kontrole se předkládala falza. Ku podivu to nikdo neprokoukl. Když děti převezli přes La Manche, doklady už se mezi tím podařilo vyřídit a do Británie vstupovali legálně. Tu největší odrost však musel zachránce podstoupit na samém začátku své bohulibé mise.
Kdyby s úřady a institucemi jednal jako osamocený jednotlivec, asi by nám nezmohl. Jeho urgence směřující na humanitární organizace také nezabírali. Nebylo ale na co čekat, a tak se zařídil postem, obstaral si papír s lavičkou britského výboru pro uprchlíky v Československu a připsal na něj název dětská sekce. Co na tom, že ve skutečnosti nic takového neexistovalo? Korespondenci si nechával posílat na svou adresu, fungovalo to dobře dokonce i poté, co to prasklo. Výbor mu dal požehnání, aby pokračoval. Podvod mu pomohl dobré věci. První Winstonův vlak odjel těsně před zvíkem protektorátu 14. března 1939. Poslední osmí stál připraven na nástupišti 1. září téhož roku. Mělo jít o jeden z největších transportů, ale právě ten den. Wehrmacht překročil polské hranice, válka zastavila i Wintonovy vlaky. Na stovky dětí, které se toho dne zbalily k odjezdu, čekala nakonec smrt za posmrtným drátem. Dnes se případ tzv. Wintonových dětí těší poměrně široké známosti. Často se připomíná také zachránicová skromnost. Vždyť na jeho činy se takřka zapomnělo a mediální ožili až po 50 letech. Až do televizní medializace na konci 80. let zůstával Wintonův ojedinělý čin opomíjen. Sám o svůj zásluhách mlčel. Patrně nejen ze skromnosti, ale i po zkušenosti, které učinil v době, kdy Británii v roce 1939 zveřejňoval fotky dětí a hledal náhradní rodiny, které by jim poskytly domov. Ku podivu se totiž nesetkával s díky, ale i s kritikou. A to kvůli náboženství. Židovské děti většinou přicházely do křesťanských rodin. Winton zachraňoval životy, ale podle ortodoxních věřících stála víra výš. Nicholas Winton. Druhá světová válka. Tento sfilmovaný příběh nám hovoří o skromnosti jednoho člověka, který se rozhodl jít proti proudu a s rizikem vystoupit na trh. Význam a činy hrdinů si zpravidla uvědomíme až po jisté době. A i teď jsme se dozvěděli, že první 50 let se o jeho činech takřka mlčelo. Až potom se dostal na svět a prosvět obdivování čin jeho záchrany a jeho služby a jeho nezištěného srdce. V Novém zákoně nacházíme příběh postavy, která udělala pro svět mnoho. Byl to Ježíš Kristus. A i on přišel na tuto planetu, na tento svět, aby zachránil děti, které byly uvězněny ve válce mezi dobrem a zlem. Měli předem jasný transport smrti. Přestoupení zákona je smrt. Ale Ježíš přišel, aby toto změnil. Se skromným a čistým srdcem, obětavou prací a milujícím duchem dokázal něco, o čem začali po jisté době až mnoho století později psát knihy mnoho literárních umělců. A lidé ze všech vrstev, postavení, věku, inteligence, spisovatelé, umělci, autoři začali v uvozovkách medializovat příběh Ježíše Krista. Toho, který zachránil, a dovolil bych si říct, stále zachraňuje. Pán Ježíš řekl, nechte děti přicházet ke mně. Je to věta, která rezonuje v srdcích mnoha rodičů, babiček, dědečku, tetiček, stříčku. Protože v ní si uvědomujeme, že jsou to právě děti, které potřebují naši něhu, náš příklad, naše vedení a to, co potřebují, aby se mohli stát lidmi, dospělými jedinci ve společenském životě další rozvíjející se generace. Nechte děti přicházet ke mně. Pojďme si najít Matouše. Tam bych rád s vámi otevřel text, který nacházíme v Matouši 18. kapitole. Budu číst od 1. do 7. a pak od 10. do 14. verše. Matouš 18. od 1. verše. V tu dobu přišli učeníci za Ježíšem s otázkou, kdo je v nebeském království největší.
Ježíš k sobě zavolal malé dítě a postavil je doprostřed se slovy. Amen, říkám vám, pokud se neobrátíte a nebudete jako děti, vůbec do nebeského království nepřijdete. Kdokoliv se poníží a bude jako toto dítě, ten je v nebeském království největší. Kdokoliv by takové dítě přijal v mém jménu, přijímá mě. Kdokoliv by ale svedl jedno z těchto maličkých, kteří ve mne věří, bylo by pro ní lepší, kdyby mu na krk pověsili veliký mlýnský kámen a utopili ho v morské hloubině. Běda světu kvůli pohoršení. Pohoršení sice musí přicházet, ale běda člověku, skrze kterého pohoršení přichází. 10. verš, dejte si pozor, abyste nepohrdali žádným z těchto maličkých. Říkám vám totiž, tady mluví Pán Ježíš, že jejich andělé v nebesích neustále hledí na tvář mého nebeského Otce. Co myslíte, kdyby nějaký člověk měl 100 ovcí a jedna z nich by zabloudila? Nenechá těch 99 na horách a nebude hledat tu bloudící? A když ji konečně najde, amen, říkám vám, že se s ní raduje více než z těch 99, které nezbloudily. Právě tak není vůle vašeho Otce v nebesích, aby zahynul jediný z těchto maličkých. Pán přidělil každému Kristovu následovníku strážného anděla. Tito nebeští strážci ochraňují spravedlivé před mocí nepřítele. To věděl i Satan, když namítal, zdališ se Job dávno bojí Boha. Zdáš si ty ho neohradil i domu jeho a všeho, což má ze všech stran. Způsob, jakým Bůh chrání svůj lid, popisuje žalmista, když říká, vojensky se krade anděl Hospodinů v okolo těch, kteří se ho bojí a zastává se jich. To je žalm 34, verš 8. Když spasitel mluvil o lidech, kteří v něho věří, řekl, vy jste, abyste nepotopovali ani jednoho z maličkých těchto. Neboť pravím vám, že anděle jejich v nebesích vždycky vidí tvář Otce mého, kterýž v nebesích jest. Anděle ustanovení k tomu, aby sloužili Božím dětem, mají stále přístup k Bohu. No, vzdory tomu, že si Nikolas to navážím jako člověka, který opětoval příběh lásky, který už před 2000 lety tady je zanechal Ježíš Kristus. Dělal službu, která byla nezišná. Nevěděl, jak to dopadne a přesně to do toho šel. Toužil zachránit. My známe příběh Schindlera, Oskar Schindlera, Schindlerův seznam. Možná jsme viděli i ten film, a pokud si vzpomínáte třeba na tu poslední scénu, kdy Schindler se svým učedním Židem se loučí, už ho má odvést, je to auto, protože přichází Rusové, a tak pan Schindler se loučí a propadá do zoufalství a pláče a říká jedinou větu. Ještě jednoho, mohl jsem zachránit ještě jednoho člověka, kdybych nebyl sobecký, kdybych prodal tohle auto, to mohlo být 10 dětí. Mohl jsem zachránit ještě jednoho. Ježíš používal příklad ztracené ovce, aby ukázal na nutnost hledání těch, jež se od něj vzdálili. Protože jednou ztracená bez něčí pomoci nikdy nenajde cestu z těchto stádla. Jenom mají hledat, má být vracena do stádla. Celé nebe má zájem o spasení zloudělých. Andělé s nepochopujícím zájmem sledují, kdo zanechá 99 a půjde v hrozivé, neklidné dešti ve noci do divoké pustiny hledat ztracenou ovci. Všichni kolem nás jsou ztracené hynoucí ovce a žel vydané na smrt. Ale oni jsou Bohu drazí, vykoupení Kristovou krví. Máme hledat a zachraňovat ztracené. Máme hledat jednu ztracenou ovci a přivézt ji zpět do státu,
do stáda, to vyžaduje osobní úsilí. Dobrou zprávou na tom, že Kristův život je paradoxní. Zachránil by jednoho jediného člověka na zemi, pokud by byl živ. On vyšel na tuto zem, opustil majestát nebes, udělal to všechno jenom pro jednoho člověka. Jednoho jediného. Kdyby si na světě žil ty. Jediný na světě. Ježíš by šel a celý život by žil na této zemi kvůli tobě. Tak velká byla jeho láska. Že kvůli jednomu člověku, kvůli Adamovi a Evě, by šel na tento svět, aby je zachránil. Aby jim dal nový život. Aby jim vrátil ráj, který ztratili ještě jednoho. Ježíš zázrakem zachraňuje všechny. On má moc zachránit všechny. Aby nezahynul ani jediný z těchto maličkých, jak jsme četli. Nikdo mu neunikne z jeho péče. Z jeho kout, který mi přitahuje člověka. Bůh nikoho nenutí, on hledá, on touží. On přitahuje nenuceně. V písni je napsána jedna věta, ta říká: neburcujte lásku, dokud nebude chtít sama. Zítra proběhne v Praze koncert Svítání, kde bude i vystupovat známý písničkář Pavel Hela. A tato skupina si vzala do repertoáru písně z písně písně. A jedna ta píseň zní a byla často i ukázkou na Facebooku a na YouTube jako takový vhled do toho, jak bude vypadat ten koncert. A zpívají tam právě na tento motiv. Neburcuj lásku, dokud nebude chtít sama. Právě to věřím měl Šlemou na mysli, když řekl: neburcujte lásku, dokud nebude chtít sama. Na jiném místě čteme a známe možná tu větu: lásku nelze získat silou ani mocí, ale lásku probouzí jen láska. Život Pána Ježíše Krista tak, jak žil, tak, jak se staral o blízké, představuje lásku nebeského Otce, představuje lásku, která nemá hranice, která je nad obzory hor, která sahá až za oceán, do nejnižších hlubin a do nejvyšších výšin, až za oblaky. Dneska, když jsme jeli sem, jsem seděl vzadu v tom obytném voze a jsem si tam lehl a viděl jsem jenom ty marky a tulují nádhera. Krása. Nebo když letíte letadlem a letíte tím jim mraky. Nádhera. Boží láska sahá daleko víš. Daleko víc. Daleko za měsíc, za hvězdy, za vesmír, za nekonečné lány polí a hor, za pole tulipánů, tam až oko dohledne. Boží lásku objevíme v barevných květinách, ve zpěvu ptáků. Všimli jste si, že někdy možná to neslyšíme, ale že když se zastavíme a kolikrát se mi stalo, že jsem šel přírodou a nevnímal jsem okolí. A najednou, když se zastavíte a jste ticho, najednou slyšíte, že zpívají ptáci. Najednou slyšíte ten orchestr. Najednou slyšíme ta a tamhle zpívá skřiva. Jako děti jsme šli s tatínkem po poli a říkal: všimni si, to je zpěv skřivan. A i skřivanky nemůžete vidět, ani jsou hodně vysoko. Jenom když hodně dobře zavistříte, tak tam můžete vidět malou tečku, jak tam poletuje a zpívá. A sem tam slednou dolů do polí, aby je nikdo neviděl. To si všimnete, když se život hodná zastaví. Tam vidíme Boží lásku, když si všimneme a když se zastavíme v životě z času na čas. Boží lásku, Boží stvoření, tam to pochopíme. Ale Boží lásku nejvíce pochopíme, když otec a matka mají dítě. Dokonce i Enoch, který chodil s Bohem, o kterém je napsáno, že žil s Bohem každý den, mohl prožívat větší lásku každý den. Bůh si ho pak vzal do nebe
k sobě. Ale když je napsáno, když se mu narodilo dítě, pochopil daleko něco víc. Pochopil Boží lásku. Mí přátelé, ne každému se ale dostane to štěstí nebo ta možnost mít děti v životě. Žijeme ve světě, kde je i dnes možná lepší nemít děti. A teď to řeknu na rovinu přímo, my nevíme, co nás čeká. Budoucnost je nejistá, okolnosti jsou různé a vyžaduje to daleko větší moudrost rozhodování a schopnost přemýšlet, jestli vůbec přivést na tento svět maličké. Jak se budou mít, co nás čeká, jaký režim, budou žít v nesvobodě, ale Pán každému dává moudrost. A i když možná nemůžeme prožít narození vlastního dítěte, je spoustu dětí kolem nás, kterým můžeme prokazovat péči a ve kterých můžeme poznat takovou tu větší lásku a dobrotu. Nedávno za mnou přišel jeden chlapec a žádal jsem ho o jeden videozáznam z bohoslužby a říkal jsem mu to asi před 4 týdny. A on povídá, víš co? Já bych ti ten video záznam dal, ale on ještě nechodí ani do školy. A říká, ale teď ti to nedám, já to dám mamince, ona to dá na disk a potom bych ti to dal. Tak jsem souhlasil. Uplynulo asi 14 dní, já na to už skoro zapomněl, říkal jsem si, to už smazal, už mi to hodně nedal. Ale před týdnem jsem ve sboru cvičil na harfu a on za mnou přišel a povídal, strýdo, mám pro tebe tady tu kartu s tím videozáznamem a byl jsem překvapený, že si na to vzpomněl. A pak jsme tam stávili asi 3/4 hodiny, přesouvali jsme ty soubory, ale dal možnost, jak to přesunout, i když jsme tomu neměli dostatečné zařízení. A já jsem si uvědomil, jak moudrý je, jak je schopný. Já říkám, a ty, když jsem si tohle uvědomil, říkám, ty chodíš do jaké třídy? A říkám, ještě nechodím do třídy, do školy. Já chodím do Broučku, do školky, příští rok půjde do školy. A já jsem obdivoval jeho takovou moudrost. Obdivoval jsem, jak je schopný, nejen technicky schopný a zdatný. Hledali jsme jeden kabel a on říká, já se zeptám tatínka, kde má druhý kabel. A pak přinesl starý foťák a přes kabel mi do počítače natáhl to, co jsme potřebovali. On je totiž i takovým laickým kameramanem ve sboru. Ale to mě zaujalo na něm, že měl svědomitost, že si vzpomněl, že měl odhodlání udělat věci do konce. Jeho nasazení do práce. Měl zdvořilé chování. Viděl přes okno, jak tam děti lezou do auta, když jsme pracovali a stavovali ty soubory. Neutekl, nezačal věci řešit hned, ale říkal stejno. Já teď budu muset odejít a říct tatínkovi něco a pak přijdu. Tak úroveň dospěláka. Komunikace. A pak zas přišel. A pak když jsme se měli a měli jsme všechno hotovo a mu říkám, tady ten zbytek uděláme příště, už budu muset jít na autobus. A on neodešel, ale když se rozloučil a říkal, stejno, nevím přesně, jak to bylo, a říkal, tak jo, tak se mi hezky. A teď zdvořilo se mnou rozloučil. Opravdu. Ten den jsem prožil mnoho hezkých věcí. Ten den byl plný. Ale když jsem pak večer přemýšlel nad tím, tak jsem si říkal, toto setkání s tímto chlapcem byl takový bonus. A uvědomil jsem si víc, jak ty děti už v takovém útlém věku mají od rodičů něco, co můžou předat jenom rodiče, babičky, dědečkové, tetičky a zdejčkové, bratři a sestry ve sboru. On měl něco, co do jeho života začíná, co se do jeho života začíná formovat už v jeho útlém dětství. Ve vzácných radách knih Ellen Whiteová můžeme číst tato slova. Rodiče, vaše děti by měly poznat, že je milujete a že uděláte vše, co je ve vašich silách, abyste je učinili šťastnými. Uděláte-li to,
budou mít vaše nezbytné příkazy u nich daleko větší váhu. Veďte své děti s něhou a láskou a pamatujte na to, že jejich andělé v nebi jsou neustále v blízkosti nebeského Otce. Matouš 18.10. Chcete-li, aby andělé konali pro vaše děti dílo, které jim Bůh určil, spolupracujte s nimi tak, že budete konat svou část služby. Budou-li děti vychovávány pod moudrým a láskyplným vedením pravého domova, ani je nenapadne zatoužit po zábavách a špatné společnosti. Zlo je nebude přitahovat. Atmosféra, která panuje v rodině, bude utvářet jejich povahu a děti si osvojí zvyky a zásady, které jim budou silnou ochranou před pokušením, až opustí domov a zaujmou své místo ve světě. Děti mají právě tak jako rodiče důležité povinnosti v rodině. Mělo by se jim vštěpovat, že jsou součástí domova. Rodina je živý a šatý. Dostává se jim lásky a péče a tyto mnohé dary by měly odpracet tím, že ponesou součást domácích povinností a přinesou do rodiny jejímiž součleny co nejvíce štěstí. Vidíte tam tu harmonii? To není jenom, že rodiče dávají, ty děti odplácejí, ty děti taky se učí dávat. Je to takový krásný koloběh rodiny. Děti mají někdy chuť vzdorovat kázni. Každý z nás, kdo měl doma děti, nebo měl děti, nebo vnoučat, tak to může potvrdit. V pozdějším životě však budou svým rodičům vděčné za řádnou péči a důslednou výchovu, která je střežila a chránila v letech, kdy neměli vlastní zkušenosti. Skutečná výchova to dává k nesobecké službě. Každý boží syn a každá boží dcera jsou povoláni k tomu, aby pomáhali všude, kde třeba. Jsme povoláváni ke službě Bohu a svým bližním. Cílem naší výchovy by mělo být učinit nás schopnými pro tuto službu. Chtěl bych pozbudit každého z vás, milí rodičové, babičky, tety, strýčkové. Pán Bůh vás postavil do tohoto světa kvůli jednomu důvodu. Děti v okolí, které máte, ať jsou to vaše vlastní nebo vnoučata, ať už jsou to příbuzní, ať už jsou to děti, které máte kolem sebe ve sboru, v práci, v zaměstnání, tak to je úkol, který vám Pán Bůh svěřil. A my si to někdy neuvědomujeme. My si myslíme, kdo ví, jaká je ta naše výchova. Ale každé semínko, které zasejete do srdcí těchto dětí, tak tam roste. A my máme navíc tu přidanou hodnotu modlitby, kdy můžeme se modlit za tyto děti. Můžeme každý den je předávat na kolenou Pánu Bohu. Můžeme svěřovat do Boží péče, svěřovat tomu, který má zájem, aby ani jedno z těchto maličkých se nestratilo, ale aby všechny byly zachráněny. Až na věčnosti možná pochopíme, co všechno nám Pán Bůh dopřál skrz náš život udělat pro ty naše děti. Dnes v tom časovém presu a stereotypu a někdy takové té možná nám někdo z blízkých řekne, ale to si udělal dobře. Také jsi dobře zachoval. To si dobře řekl. Řekl to někdo ve sboru, pochválil vás někdo. Je dobré přijít za někým říct mu, ale tak tento tvůj si udělal pro mě toto a toto, byl jsem z toho překvapen. To, co jsem třeba prožil já. Přijít za rodiči. Poznudit je. Moc mi to dobře udělalo. Věřím, že má tyto vlastnosti. Vím, že je rozumný, vím, že je zdvořilý a je takový. A tak když si toho všimnete, jděte za těch rodiči, poznudte je. Oni potřebují poznudit. Protože někdy to nevidí. Někdy si říkají, tak já se snažím a nejde to. A nebo to vidí, ale přijďte. To je náš úkol jako zborové a společenství se pozbuzovat navzájem, motivovat a být těmi. Neříkám, že bychom měli ty děti vychovávat. A když něco uvidíte a hned je napravovat,
To je taky druhý extrém, ale o tom dneska nebudu mluvit. Nechte se vést Pánem Ježíšem, on ti ukáže, on tě povede. Buďte dobrým příkladem, možná beze slov, možná s pozbuzením pár slovy, ale děti sledují. To, jak se chováš, to, jak jednáš, to, jakým způsobem se chováš k ostatním lidem, a to především, a to nejdůležitější je, jak prožíváš svůj víru. Jestli je to jenom přihláška ve sboru, nebo se tak chováš i doma, to je to nejdůležitější. Děti jsou darem od Boha. Jsou pokladnicí, o kterou je třeba od útlého věku pečovat. Rodiče do ní vkládají své drahokamy péče, výchovy, modlitev, starosti, radosti, někdy i slz. Až se tato pokladnice v srdcích dětí naplní, přijde věk a leta rozhodování. Ať už ovlivňuje okolí, kamarádi, přátelé nebo zborové společenství, tak to, co do nich rodiče uložili, se nikdy nestratí. Boží andělé, jak jsme četli, bdí nad mladou generací, vábí ji a přitahují ke Kristu. Je ale jen na nich, jak na toto volání odpoví. Nikdy až čas ukáže, co vše rodiče nezešli a z lásky pro své děti udělali. Písmo nás pozbuzuje k následování Ježíše, vidí z nás, vezmi svůj kříž a následuj mě. Ježíš tě nevyzývá, pojď za mnou, a vše ostatní bude procházka růžovou nebo levandolovou zahradou. Život je někdy kříž a záleží, jestli nás tento kříž odradí, a začneme malomyslně a snad si ti vyčítat. Ta moje výchova nestála za nic. Kdybych mohla věc změnit to a to. Ježíš nic takového nerozebíral. On znovu opakuje. Kdo vytrvá až do konce, ten obdrží věnec slávy. Ty se nemůžeš zastavit na půli cestě. Musíš dojít až do konce. Nesmíš si říkat, moje modlitby jdou tak akorát ke stopu a dál nic. Neviditelní poslové jsou tu, aby usměrňovali cestu tvých dětí. Boží andělé je chrání. Představ si, kdyby Bůh tvé děti nechránil. To snad ani si nejde představit. Někdy by bylo dobré, kdybychom viděli, jak se ta opona neviditelného světa odhrnuje a co se odehrává z ní. V Boží království nebude vám moci dost poděkovat za vše, co Bůh udělal pro tvou dceru, tvého syna. Tvé modlitby slyší. Tvou radost, starost chápe a tvé slzy suší. Ne každý dostane život na zlatém podnose. Na ideál se už nehrajeme, to pochopil i Adam s Evou, když Kain zabil Abela. I Ježíš to neměl se svými bratry jednoduché. O jeho otci Josefovi toho moc nevíme, ale víme, že byl dobrým příkladem pracovitosti píle a bystrého ducha. Byl to muž modlitby, byl ochráncem Marie, když byla těhotná, dělal maximum pro to, aby se měla dobře, aby se jí ulevilo, aby co nejdříve našli místo, které, kde by si mohli v Betleně odpočinout. Přál by si pro ní možná lepší místo pro narození jejich syna. Ale byl rád, že se našlo v přebukovaném Betleně, ale svoje místo pod střechou a v teple. Ježíš nám ukázal, že péče o ty nejmenší má velký význam nejen v tomto životě, ale sahá až do věčnosti. Je Boží vůlí, aby děti byly zachráněny pro věčný život. Svěřuje rodičům, babičkám a dědečkům, stříčkům a tetičkám zodpovědnost se o tyto malé starat. A ví, že nejsou dokonalí. Nejsme. Ví, že to nebude kolikrát lehké, ale ví, že se sami dospělí naučí lekci, kterou by jinak nezískali. Lekci sebezavření se, lekci poznání sebe sama. Pán Bůh každému z nás pomáhá, abychom byli i my ti, o kterých média možná nikdy nebudou mluvit. Možná náš příběh nebude zmedializovaný jako příběh Winstona. Ale každá maminka má ten největší úkol, který byl svěřen maminka,
každá babička, každý dědeček, tetička, strýček. Máme velký úkol. Plňme tento úkol s velkou zodpovědností a přidejme do toho modlitbu a prosme, Pane, pomož mi a Bůh ti dá moudrost. A Bůh ti požehná. Když nám Bůh pomůže a je nám milostiv, když se toto učíme. Amen.